Stávej kurvení ptáče. Prýdele kurskáče. Ještě chvíli, co bych stášel kamerou. Stávej kurvení. Jdem takovou bombu, more. Co to je za kukačku? Pojď. Dobré ráno. Ahoj. Už vypni, kámo. Už na mě neřví, ty mr... kurva, vole. Kámo, proč to furt budí, vole. Já už jsem up... Já povím, oni musíš kupit. Kámo, Tábor celku hezký město, ty vole. Čau. Takže Luky, my se ti ještě jednou hrozně omlouváme a chtěli jsme ocenit to, co pro nás děláš, jak jsi to odehrál. Mám tady pro tebe pohár. No. A tohle je taky pro tebe vlastně. A ještě jednou sorry a díky za to, co pro nás děláš, bracho. Měl jsem konfety, ale spadly mi po cestě a pracuji. Teďka tam rozstřelil, kámo, tam lítali na silnici. A ty vole, kámo, na čepku, ne, musel jsem koupit. Přesto vypadám jak polevké my, ale miluji to tvojí tašku, tam banány, toaleťáky, Riomare, vole, tu nějak. Ručník, fixa. Russian, vole, gopník, vole, opium motherfucker, vole. Who's rockin' this shit, huh? Who's rockin' this shit, huh? Na nás nikdy nepřijdou. Máme totiž zákaz chlastat, ale furt jsem basta. Dobré ropo. Zdravím, zdravím. Počkej, když budeš mluvit, tak musíš mluvit tady do mikrofonu. Ahoj, dobrý den, kluci. Zeptám se vás na jednu rychlou otázku. Já jsem si toho brachu. Ty vole, já tady mám mikrofon, píče. Ray Kuranteng, TV Nova. Nazdár. Ahoj, čiči. A je to ona, je mu 13 let. Jsi kámo. Jsi ty malý? Jsi ty Oscar? Jo. Jo. To bylo neviděli. Ahoj. Nazdar. A je kamera. Ahoj. Nazdar. Tak vítejte v Táboře. Vidíme to, že to budeme spíš dneska tahat tak jako z té zálohy, no. Že to budeme prostě z těch rohů kopat jakoby hlavně na ten střed. To prostě jakoby není úplně dobrý. A ty útočníci, aby už byli připravený v tom velkým pásmu. Chápeš? Tak co, vy sračky? Můžeme se vyspat tam, co píči, aspoň na 3 hodiny. Bo. Jedeme na oběd. No to ne, já nechci jíst. Tohle funguje na lasivky, vole. Ne, ale fakt. Jenom, malico, kámo. Jenom tak musíš... A prokloktej to. No. Vysoko ke hvězda. Jo. Kádr schvaluje, vole. Takže. Ano. 10 z 10 kádrů. Pásku za jednu bych si špásku. Vy jste jediný dobrý lidi z Brna. Jinak to Brno stojí za lež Brno. Jediný dobrý lidi z Brna. To je má jinou barvu, vole, to je kolorové jiná, vole. Zdravíme vlogísky, jsme v trošku odlehčené sestavě a jedeme teďka pulapnout kluky a vyrážíme směr České Budějovice. Těšíme se na všechny. Love you. Dal jsem si pizzu, kolu od něho vývar. Jsem čekal, co řekne pičo, dal jsem si pizzu, kolu od něho vývar a... Jdeme do auta. Tak jo, valíme. Gámoví se na kočkách krás, tak oni vnímají ty vibrace, když nevím, nějaká vole moc, co nedokážu popsat. Proto miluji kočky. Ale třeba kdyby řekl další, tak kočku, co máme doma, tak ty pěk na svině. A ještě udělá wow. Já jsem dostal doporučení od DJ, že nemám mluvit a že tři lasivky, takže piju Vincentku a nemluvím, až náš auto rozpálíme, piče. Já mám dobrou náladu. Ty piče, dneska se nespálím minutu. A ještě polosek nám přišel při tu ledvo, takže jsme byli jak bůzny v posteli. Kurvený kočky, piče, to nenávidím, bůh. To ty dobrý? Já jsem v pohodě. Z rozjezdu na dojezdu, jedeme ze zájezdu. Můžeš tu káru jít do prdele, ty debile. Děkuju. Na co bundu? Radši kundu. Nezním vůbec fresh, kámo. Závislo. No, tak to je piči. Tak já bych to dneska zpomalil na 0,75. No, tak počkej, tracky, počkej, tak. Jsi návyková pro mě, jsi jak droga, baby. Dřív jsem se tebou chtěl předávkovat. Já jsi jediná věc, co mi to... Papa, měj se! Papa, blbý dementí. Kámo, mám pocit, že kámo, po týhle tur budu starší, tak o 30 let. Nevypadáš tady, no. Proč furt, vole, mluvíš? Kurva, když jsem ti koupil pastilky, teda já ne, Matěj ti koupil. Já dneska budu. Je. Ruka brase číslo 10. Klidu. Ne. Proč?
Včera jsem DJ. No co? Včera jsi to natáhl pro oč, pičo. Protože včera jsem DJ nebyla. Yeah boys, zdravím vlog. Pomalu, ale jistě se mi navracuje můj hlas. Pijeme Vincentku a mám tady pro všechny mé kolegy hudebníky skvělou věc. Jmenuje se to Gel Revoice. Fakt to pomáhá. Vznikla na tom vlastně track Sára, když jsem se takhle vykalil a vyřval. A pak jsem nemohl donahrát svoji sloku, tak tohle mi zachránilo krk. K2, Český Budějovice. I am here, bitch. Zdravím, zdravím, dobré dopoledne. Zase nám kazíš, vole, do prda, zasraný content, vole. Máš jednu čepici, ale jinak... Kámo, dvě. Co? Co? Tohle mu tady ten mic klidně tady dolů, prosím. Ale to je píči, já vás vole ze včera. Mám úplně v prdeli hlas, to je zvědavý na konci, jak to odspívám. Zní to fajn, ale... Čuráku si vyhulil, vole! Nevím, vole, kde se mi to povedlo, kurva. Jsou ty dvoudenní ty eskapány. Jo? Pořád nemám hlas, takže se snažím nemluvit a šetřit si ho aspoň na show, když tak budu jak Casanova Bulvár nebo Luca Brasi. Je. Kolik tam Vincentku. A já už jsem věděl od pondělí, že budu jako takhle nachlamaný, už jsem to jako věděl, že na mě jde vole rýma. To se vyléčím, pičo. Já už beru teďka z jinek, všechno mám, vole, to už bude dobrý. Jo, kámo, dobrý. O oktávu níž jsem jel a dobrý, jako občas to přeskočilo, tak a teďka mi to skáče, ale snažil jsem to držet dole. Princesna, ale nemá to rukou.
na to, že byl hlas piči. Very good. Já to jsme začali. Totally super, ale České Budějovice, až sem přijedu po druhé, doufám, že to bude lepší. Znali jste texty, ale nechtěli jste skákat, což mě mrzí. Na to, že jsem hrál bez hlasu, dvoudenní, bez paní. Chtěl bych ocenit Jarda Bojčka Official, to je fakt ty vole. Oh fucking G. To jsem já, to jsem já. Tak nebude další song. Ticho, krásně, děkuju. Já bych mohl říct cokoliv, aby se to vyhackovalo. Chtěla bych říct, že mám Oscara ráda. Mám tě rád. Prosím, mám ne samotnou vodku s džusem, ne dvojitou vodku s džusem, ale Horste, třetí vodku s džusem. Já to ještě neměl tak ochutnej. Nah, vole, dej si tady, pičo, co? Ne, pičo, vylež mu to na auto, vole! Mě fjubli je, vole. Ty pičo, tak mě zle... Máte vodu, nebo... Kámo, to je geniálne! Byli jaký super, moc ocení, lidi super, a lidi byli hlavně hrozně lidský, hrozně jakože... Bavili se, kalili jsme, prostě to, co chci zařít. Takže já jsem spokojený a já Elko, ano? Jdeme trénovat na Prahu. Takže nás čekají 4 dny brutálního drillu, ale chcem dát ze sebe, že 220% je málo. Takže velká výzva, ale každou výzvu, co je před náma, rozvalcujem. Děkujeme do vlogu, děkujeme za tábor a za České Budějovice, byli jste úžasní. A příští týden se vidíme. Fucking Praha, Rock Cafe, 15.3.24, Wake Shoutout Suprafon! Shoutout Oscar! Jakoby double trouble. Jak si cítíte před cestou? Všechny vás dokopu za chvilku. Jo. Ale já to taky jako neznám, že jo. Jo, vlogisťata, je 5 hodin za 4 minuty a dojeli jsme do Brna. Z Českých Budějovic, pátek show, sobota show a zítra. Dneska. Ve 3 sraz natáčení smutnej groove. Řekni mi, kdo má kavíc jak my. Tell me, motherfucker, tell me. Okay. Jenom se pak nediv. I fucking love this cap, ok? Toto nebo obrázky, motivace na tisíce tracků. Děláme, co nás baví. S lidma, co nás baví, ať jsou starý nebo mladý. To starý je na Oscara. Dobrou. Tábor, České Budějovice. Love you, Wave Tour, motherfucker.